Menší převod se tam měli dát. Jako chceš menší kolečko, není problém. Další na řadě. Pero! Vodník a říká mi Fando. Je to výborný. Brejle na oči. A jenem. Jedna. Dvě. Pak 20 točí. 4. 5. No po 10 už jsi mrtvý. 6. 7. Dívej se, mu by stačilo 5. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Blíje se za nákladňákem. 17. 18. 19. Máš to v rukách. A 20. Jedem kolem kuželu, kolem kuželu. Kolem kužel doprava, doprava. Je tam ten kužel. Kolem kuželu. Nějaké to občerstvení. Tady, tady, tady. Občerstvení je. Může i vypít to teď. 1.54. Výborný čas.